Sponzorem této epizody je firma CBA, jednička v prověřování a zabezpečení vozidel. Díky této službě si můžete zkontrolovat auto před nákupem a předejít tak dalším problémům a ušetřit spoustu peněz. Ušetřit můžete také s kódem Liberecká perla a získáte tím slevu 100 korun na prověření. Kámo, počkej, tady bude si normálně v protisměru. Že normálně jsem si myslel, jako jestli si nedělá Kam jedeš? Vole. Kámo. Děláš? A je to. Boha! Ja som na hlavnej! No hýbaj! No hýbaj!
Co děláš? Tam máš daj prednosť v jazde. Ale išiel som rýchle. A to znamená, že kto ide rýchlejšie má prednosť, to je jaká logika? Tak seš normální? Nevidím. Sorry! V pohode? V pohode? Ja som nevidel kvôli slnku. Tohle známe moc dobře z minulého videa, že? Kdyby náhodou ne, tak tady na něj můžete mrknout.